Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný letní podvečer, vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu se známou blogerkou Monikou Peloni, Češkou žijící v Itálii a členkou Légy. Moniko, já tě tady vítám, já to píchnu, my si tykáme a vítám tě tady moc u nás, moc nás těší, že tady dneska vystoupíš, protože ta atmosféra, kterou já jsem viděla na blogu nebo na videu, který si posílala, tak byla úžasná. My se přenášíme do Pontidy 2018, kde byl sjezd Légy a byla tam úžasná atmosféra a to nás vlastně s Monikou svedlo dohromady. Moniko, krásný večer.
Krásný večer všem posluchačům. Děkuji za pozvání. Děkujeme také. Já ještě musím dodat, že samozřejmě vzhledem tomu, že vysíláme ze studia Kladno, tak tady je s námi také Martin Dukát, který vybírá hudbu a právě ta znělka, kterou jste slyšeli, to je znělka z videa, které jsem viděla v souvislosti s Pointidou 2018. Hezký večer, vážení přátelé. Moniko, buď tak moc hodná a řekni nám, co vlastně, co to obnášelo. To byl sjezd Légy. Je to tak? Ano, každým rokem se schází členové, sympatizanti nebo lidi, kteří by se chtěli podívat a protože jsou třeba trošku naklonění, jestli teda se dát spolu s námi do naší rodiny, protože Léga nebo Liga, dříve známá jako Liga Severu, je taková rodina, my se tam mezi sebou tak chováme i a cítíme to tak, takže samozřejmě tam má přístup kdokoliv. Sem tam se tam na nás přijde podívat i někdo z našich nepřátel. Takže toho někdy takhle vypískáme, ale tak jako většinou se tam teda ani neodváží. Nicméně každým rokem se scházíme v Pontidě, to je městečko malý poblíž města Bergamo, to už je známější, že jo, je tam letiště, kousek dál je Miláno, v kraji Lombardia. A scházíme se tam vlastně na takovým, dá se říct, na takové velké rozlehlé louce, kde se postaví pódium a máme tam strom života zasazený, u kterého vzpomínáme vždycky na někoho, kdo nás opustil. Ale to místo je význačné i tím, že se tam vylodila v roce, myslím, 1100 a něco loď. A to místo dostalo ještě i další název. Je to místo, které je právě pro Itálii význačné. A asi také proto se to tam koná. No v té Pontidě je tam, je to místo význačné, protože se tam přísahalo ve 12. století, přísahala tam Lombardská liga o vlastně takovým spojením proti potom dalším, že jo, bojům, který následovali. Takže jelikož vlastně liga, že jo, Lombardia, je to v kraji Lombardia, liga jako taková, že jo, samozřejmě je už dneska národním uskupením, nejenom severoitalským uskupením, ale prostě to místo opravdu je, dá se říct, opravdu symbolem přísahy se skupení, spojení sil za jednou myšlenkou, pro jeden boj. Je to pro Italy velice důležité místo. Ano. Tak. Ano. V Pontidě bylo mnoho lidí. Jak jsem se dočetla, bylo tam 75 tisíc lidí. To už je obrovské množství a ta atmosféra tam byla úžasná, byla spontánní a samozřejmě, že tam také vystoupil Matteo Salvini, s kterým ty se osobně znáš. A jak na tebe působí Matteo? Matteo Salvini je tak, jak bychom to řekli, působí tak strašně lidsky, že je to divný, až kolikrát člověk říká, že to snad ani není politik, že jo? Protože my jsme zvyklí se dívat na politiky v televizi, kdo nemá tu možnost nebo ani si neskusí třeba frekventovat, že jo, nějaký jako sympatizant nebo člen nebo čekatel některý, že jo, každý může mít svůj názor samozřejmě, tak vybrat si svůj nějaký politický směr a aby zjistil, že i politik může být člověk, takže no. Matteo Salvini je prakticky zobrazením právě takového člověka, z kterého čičí prostě ta lidskost, jo.
on dodává takovou energii, vedle něho člověk prostě opravdu dostává ještě větší chuť jít dál prostě za tou myšlenkou a aktivovat se, angažovat se prostě za tu společnou věc. Myslím si, že kdokoliv prostě se s ním jakoby setkal, tak nemůže říct nikdy nic jiného. A ten člověk má v sobě fluidum. Má, určitě, no. Samozřejmě je tady taky věc, že Matteo Salviniho vždycky nechají mluvit až naposled, že jo. Tím pádem prostě ten moment toho, to vyčkávání, že jo, když se teda samozřejmě poslouchají i velice zajímavé další věci od dalších krajských třeba představitelů ligy, kteří mluví na pódiu, představitelé třeba mladých z ligy a tak dále, tak prostě se stupňuje tak jako tak to očekávání, ten moment očekávání, kdy prostě on vejde. A to se nedá popsat prostě, teď já jsem to taky nikdy nezažila předtím, že jo, než jsem teda začala svým způsobem frekventovat ligu, že se dá opravdu i v té politice najít místo a prožívat vyloženě společné úspěchy a prostě těšit se na to, až se zase sejdeme a až zase něco prostě uděláme dobrýho. Protože to není jenom o politice, my děláme i hodně různých dalších, organizujeme třeba dobročinný, že jo, nějaký akce a tak dále, takže ono to je prostě se vším všudy spojený. Tak je to taková mohutná práce na všech frontách a to je asi dobře. Matteo Salvini je opravdu rodilý vůdce, málo kdy se to povede, aby tak charismatický člověk a tak přesvědčivě dokázal ty lidi motivovat k tomu, aby vyvinuli opravdu úsilí, kdy jde o společnou věc, o společnou dobrou věc. Jde tam o zdravý rozum a to Matteo Salvini má, ten zdravý rozum. Což je nebývalé, protože když studujeme politiky, tak málo kdy jim můžeme věřit, ale on je takový přesvědčivý, že skutečně nepochybujete o tom, že to myslí vážně, že to myslí doopravdy, že to není nějaká faleš nebo jenom takové lákání, ale ten člověk do toho jde na plný pecky. A abych řekla pravdu, tak já vám ho teda závidím. Jo, ale musím říct, že my tady máme také nadějného vůdce a tím myslím Tomio Okamuru, který v podstatě ty se s ním znáš a spolupracujete také. Je to tak? No, vlastně teď SPD Tomio Okamura je vlastně spojenec ligy, že jo? V evropské frakci. Ano. Takže ta spolupráce tam je naprosto jasná, myšlenky a směr je naprosto shodný. Mm-hmm. Matteo Salvini tam mluvil o tom, že by měla vzniknout Liga Lig. Co ti myslel? No, to je Liga Lig. To je asi ještě, dá se říct, taková myšlenka a možná projekt, který svým způsobem vzniká. Ale já tím myšlím samozřejmě spojit všechny lidi, kteří teda to myslí stejně. V různých státech. Ano, a až budou prostě teda ty další evropské volby, tak to budou volby prostě, bude to proti elitám, bude to proti bankám, bude to proti Bruselu, bude to proti Sorosovi. Ano. Proti globalistům de facto. Ano, přesně tak. Ono, víte co, v italštině jako se řekne jedno slovo a ono to vyzní velice jakoby kolikrát
pompézně, dá se říct, nebo to, ale, má to ale spousta smyslů, že jo? Takže ono tím jedním slovem se dá shrnout prostě něco, co třeba my řekneme dvouma větama, jo? Takže to je taky jako velice markantní záležitost, třeba když jsou ty slogany, který teda si Mateo vybírá, který osloví, protože vlastně i že jo, pod tou ligou lig se člověk představí spousta zajímavých a nadějných věcí, které by se mohly stát. De facto by se jednalo o změnu v Evropě, v Evropské unii. Úplně jinak ji nasměrovat. Matteo Salvini a Liga a samozřejmě spolupracuje s dalšími subjekty právě v těch státech, tak jak jsme se bavili, a třeba s Marine Le Pen, a s Chartem Wildersem, a s Tomio Okamurou a dalšími, takže je to dobře, že je to propojené, je to společné, protože ta myšlenka je tam společná. Vymanit se z těch struktur Evropské unie a začít úplně jinak. Je to takový, jak bych to řekla, nový program. Trochu se to pozměnilo, já jsem to usledovala i u Tomia, že oni se domluvili, že budou pracovat společně. Aby ta síla byla daleko větší. Ale já bych se ještě vrátila zpět do Pontidy, která, jak jsem říkala, mě uchvátila. Bylo tam spousta lidí a spousta stánků a ta atmosféra byla teda úžasná. Moc se mi to opravdu líbilo. A tak já doufám, že třeba jednou by mohlo něco i podobného být tady u nás. Je pravda, že v Itálii poněkud víc lidí, ale vůbec to nebrání. Mně se líbí, líbí se mi to, že Matteo Salvini přesvědčil a přesvědčuje nový a nový lidi, že vlastně ta jeho popularita stoupá, že kdyby teďka kandidovala Lega, tak by měla určitě daleko víc hlasů. Lega je takhle nucená být společně ve vládě s hnutím pěti hvězd. Jak spolu vychází? Tak co se týče nový vlády s hnutím pěti hvězd, tak spousta lidí, co mi píše, to neví. Já jsem se to teda snažila vysvětlit. V Parlamentních listech jsem napsala na požádání, že jo, rozhovor a článek, ale takže teď bych jako tím, touto cestou úplně jednoduše vysvětlila v bodech. Takže je to účelová vláda, to znamená, že tyhle ty dvě strany, jak lidi říkají populistické strany, jsou dvě rozdílné strany. Není to stejný proud, jo? Protože hnutí pěti hvězd je populistický hnutí v pravém slova smyslu a dělá vlastně věci úplně na jiném základě, jiným systémem, často doteďka velice neorganizovaným způsobem. O tom jsem psala už několikrát a Liga je vlastně opravdu založená ve všem, čem dělá, na tom dobrým smyslu, na tom zdravým rozumu, protože každý ten bod toho programu předtím, než je představen, je konsultován s největšími experty, co se týče ekonomiky, co se týče jiných odvětví, protože Liga jako taková nebojuje jenom proti nelegální imigraci, to tady zdůrazním, protože my bojujeme proti nelegální imigraci, ne proti imigraci jako takový, protože imigrace jako taková je věc, která vždycky byla, je a bude, ale jestliže imigrace je kontrolovaná, jestli je to imigrace legalizovaná, tak s tou imigrací problémy nejsou. Tady mluvíme o nelegální imigraci, která absolutně nemůže přinést nic dobrýho a to víme všichni,
to nemůže nikdo popřít. Už tady nemluvíme o něčem, co neznáme, mluvíme tady o něčem, co známe velice dobře. Potom jsou tam body, co se týče práce, aby lidi dostali práci. Jakým způsobem můžou lidi dostat práci ve státě, kde jsou vysokánské daně, kde prostě střední a malý podnikatel nemá šanci přežít. Tím pádem se tam rozšiřovala doteďka šedá zóna a jediným vlastně platným nebo prostě věcí, která jako by mohla ovlivnit postupně tuto situaci, je samozřejmě snížení daní. V Itálii byl návrh na udělání plošné daně, flat tax. Salvini chtěl 15%, potom se teda tam udělalo to, že tam bude teda jako v návrhu je teda 15% a 21%, to jsou potom zase různý další vyloženě, dá se říct, specifický situace, pro koho, kdy a jak, že jo, to by jsme tady byli dlouho. Myslíš, já ještě do toho takhle jenom vstoupím, to je daň z přidané hodnoty? Je to daň, která se nabaluje na každé zboží, na služby a tak dále. Na přiznání z daně. Ano. A potom jedna z nejdůležitějších věcí, kterou si určitě Liga nenechá být, je zrušení nepovedené reformy, důchodové reformy Refornero, která vlastně vyprodukovala obrovskou nezaměstnanost, vyprodukovala prakticky okolo 40% mladické nezaměstnanosti tím, že vlastně nepustí starší lidi do důchodu, mladší ročníky nemají kam nastupovat a pak prostě jsou tam na tom ještě okolí. Ano, a jsou tam ještě na tom potom další negativa. Samozřejmě zase je to téma samo o sobě na dlouho, ale je to jedna z nejdůležitějších věcí, protože je to jedna z věcí, která opravdu položila prostě tu Itálii takzvaně na kolena. V kolika letech chodí lidé do důchodu? No, já vím, že ženy to mají tak, že nejsou odpracované nebo v 67 letech. Ano, chodí tak 67, 68, je to různě. Mluví se o tom, že bývalá vláda to chtěla ještě dál posunout až na 70. Tam byl tlak Mezinárodního měnového fondu, který neustále tlačil na právě reformy, které by ještě zhoršovaly situaci. Určitě, no. No ale oni by zase ušetřili na důchodech, že jo? Protože ty lidi by se živí z té práce prostě nedostali, že jo? V těch letech. Ano. Je to tam skutečně docela jako tristní. Ano. No a jsou tady ještě další a další aktivity, takže je to všechno konkrétně podložený, vždycky prostudovaný, aby to bylo možné, aby to bylo uskutečnitelné na takový bázi. Prostě ta liga opravdu funguje na konkrétnosti. Jo? Matteo Salvini chce, aby se oživila ekonomika v Itálii, právě aby ti malí a střední podnikatelé mohli, uživili se a aby mohli podnikat, aby je nezžírali korporace. On mluvil třeba o tom, že do Itálie, která má vhodné podmínky pro pěstování ovoce, zeleniny a tak dále, se dováží ještě levnější od někud jinou, třeba z Afriky nebo z Ameriky, nebo prostě a to bere lidem samozřejmě práci, takže vytvoření nových pracovních míst, tak aby lidé, aby se snížila ta šílená nezaměstnanost. Teď si řekla přesně jednu věc, kterou jsem měla na mysli, kterou jsem chtěla taky říct. To je ten motiv, proč Matteo Salvini prorazil i na jihu. Protože on byl jediný v europarlamentu, který bojoval za zachování Made in Italy a
vlastně ty místní produkce a, jak si řekla už správně, byl proti snižování cel anebo odpouštění cel právě těmhletěm státům třetího světa, jak se v Itálii říká. A opravdu ty místní zemědělci nemají absolutně žádnou šanci, aby při dodržování dnešních norem a nepoužívání pesticidů a nepovolených látek dodrželi, se dostali teda na tu cenu v tom výrobním procesu, aby byli konkurenceschopní rajčatům z Maroka, bramborám z Egypta a nebo třeba jablkám z pobřeží slonoviny. Jo? Nejhorší, jedna z nejhorších dalších věcí, vlastně, která byla udělaná před 2 lety bývalou proimigrantskou levicovou vládou italskou, je to, že sundali clo Tunisu na dovoz olivového oleje, když vlastně celá oblast Apulie, a nejenom ta, že jo, Toskánsko a tak dále, vlastně celá staletí generace žili z tohoto odvětví, že? Takže taky to samý dovoz nekvalitního samozřejmě. A není to jenom o tom, že prostě si řekneme, my to nechceme, že je to od někud jinud, že by prostě živíme toho zemědělce v té Africe nebo v té Asii, nebo to, že taky jíme něco, co bylo postříkané nedovolenými látkami, a je to taky, že jo, jde taky o naše zdraví, nejenom o ty peníze. Ono také dřív, když člověk přišel na tržiště a viděl tam takovou variabilitu, spoustu věcí, které jinde nevidíš, tak v podstatě ta Itálie je tak zglobalizovaná, že přijdeš do obchodu, vidíš tam přesně to, co tady. Tady jdeš si stejný něco koupit, stejné značky jdeš tam a je to úplně to stejné, který prostě můžeš si tady koupit v Praze nebo i v jiných městech, kde jsou takové ty řetězce. A takže no, nelíbí se mi to. Ta Itálie dřív byla strašně zajímavá a bylo tam vidět ta kreativita těch domácích výrobců. Ano. Člověk šel a opravdu to byla radost. A teďka, jak říkám, ty globalizátoři se teda na tom podepisují, tak je fakt, že my jsme tak měli trochu specifickou situaci, protože tady třeba nebylo toho moc k sehnání. Já jsem si těch věcí všímala, když jsem byla teda za sestrou v Itálii, tak jsem si toho všímala hodně. Jo, a člověk neměl pak třeba tolik času na památky. Teď máte času na památky dost, protože pak, když jdete do obchodu, tak zjistíte, že to je stejné jako doma. Takže se můžete věnovat. A to je asi jediná kultura. Kultura, přesně tak. Ale, tak trošku to je jako ironické, ale je to tak v podstatě. Je, no. A ta sladká Itálie, prostě ta už zmizela. Já to vidím, že i ti lidé jsou tam nešťastní. Oni se doslova bojí. Oni se, doufám, že už ne teďka, ale že se báli cokoliv říct. Že tam byla je tam nepříjemná asi taková atmosféra. No. A to je ve vztahu právě k té ilegální imigraci, kdy vlastně oni se chovají takovým způsobem nekulturním, řekla bych přímo zločineckým vůči místnímu obyvatelstvu, že by tam se nějakým způsobem snažili o integraci, ne. Je fakt, že někteří farmáři, že je zaměstnávají, že využívají i třeba na černo, že je to teda jako taková levná síla. A to myslím asi, že nejvíc teda u imigrantů z Afriky, co se týká z východního, z Blízkého východu a z arabských zemí, tak to asi ne. Tam to bude o něčem jiným, ale ti černoši, ty tam skutečně teda jsem se dočetla, že tam takhle pracují na černo a opět zase berou vlastně práci těm domácím. No hlavně ale dělají, že opravdu za takovej pakatel a dokávat prostě tohle bude existovat, tak se nikdy vlastně normální mzda a výplata nikomu nenabídne, že jo, protože ten, kdo
normálně musí uživit rodinu a žít a platit všechny daně, tak si nemůže dovolit přijmout práci prostě za to, co dělají tito imigranti. Samozřejmě to není v pořádku využívat lidi, nikoho, že ať přichází odkudkoliv, my řekneme, že my samozřejmě máme rádi legalizovanou imigraci, ať je odkudkoliv, že, ale je kontrolovaná, víme, kdo to je, odkud přišel, jak se opravdu jmenuje a co třeba udělal anebo neudělal, že už je to jednodušší, že jo, když je ten člověk přes tu ambasádu přece jenom v té naší nebo jakýkoliv jiný zemi. A to, jak jsi řekla, ty opravdu ten, je tam rozdíl v tom výrazu těch lidí, byli šťastnější samozřejmě, měli ten život jinak nastavený. Teď z lidí, kteří byli střední vrstva, je často chudák. Tam se rozevírají nůžky. Ano, o tom se taky nemluví, že oficiálně v Itálii vlastně žije pod bodem chudoby asi 5 milionů Italů. To číslo oficiální bude vyšší, protože samozřejmě lidi, kteří se dostanou do takovýchto situací a mají děti, tak to nikdy neřeknou, aby o ty děti nepřišly. A tam potom samozřejmě celá rodina tak nějak prostě se to dává dokupy, aby teda se najedli třeba. Jsou lidi, který znám, že mi vypráví třeba z jiných měst, od příbuzných, co se takhle dozvídají, a že prostě někteří sousedi opravdu ráno prostě namočejí ten suchár do toho mlíka a večer to samý, jo, a těstoviny prostě jenom s olejem, takže takový případy jsou, samozřejmě je jasný, že v každý zemi se tohle samozřejmě může stát, ale není to v pořádku, tady to opravdu padlo všechno úplně najednou, jako dá se říct vyloženě italský konsekvenca jako důsledek, vlastně toho, co se děje, že jo. Ano, je to důsledek, to si řekla správně. Já jsem četla o tom, že ty jsi mluvila o tom, že byly odebírány děti. Tam byly dokonce i nějaké obrovské stávky, právě protože lidi, kteří se dostali do nějaké kritické situace, tak skutečně ta sociálka jim ty děti de facto ukradne. No, samozřejmě to se děje, ale to se děje všude, že jo? To jsem slyšela, že se může stát kdekoliv, a proto právě ne všichni, že jo, požádají o tu pomoc. Aby právě se předešlo tomuto, protože stát místo, aby teda pomohl těm potřebným, protože to si vemte, že jo, v Itálii se to stalo v mnoha případech, jako když si vezmete, že třeba manžel s manželkou dělají u jedné firmy, která zkrachuje, která prostě zavře, tak nemají žádný příjem. A teď dostat nějakou práci, sehnat nějakou práci v Itálii opravdu dneska není vůbec nic jednoduchého. Takže samozřejmě začínají dlužit, že jo, třeba na nájmu, jo, potom už neplatí elektriku a tak dále. Vemte si, že má děti, ty děti musí prostě ve škole, že jo, taky přinášet něco, musí se jim dát najíst, oblíknout a tak dále. Jo, takže tam se prostě řetězová reakce prostě nějakým způsobem spustí. A ty lidi opravdu nakonec zůstanou pod mostem, protože ten stát místo, aby jim pomohl, že jo, doteďka s tou bývalou vládou, tak jim vrazí kudlu do zad. Ti vezme děti, že jo, a ty můžeš prostě pod tím mostem být, a spousta těch rodin opravdu takhle pod tím mostem opravdu skončilo, jo. Je spousta lidí, kteří spí v automobilech a nebo ve stanech. Jo, prostě bohužel ta chudoba, o té se nemluví, o Itálii se mluví jako o krásné zemi, kde je spousta kultury, krásné památky, výborné jídlo, příjemná hudba, moře, hory, všechno vlastně, co si kdo může přát, ale ten život tam dneska opravdu není vůbec jednoduchý. Já
Já jsem se dokonce dozvěděla, že někteří staří lidé, kteří pobírají důchod, tak de facto, to jsme u toho ještě zpátky, živí vlastně celou rozsáhlou rodinu. Jenom díky tomu přežívají. A někteří důchodci dokonce vybírají kontejnery u těch supermarketů, ano. Kam se vyhazují prošlé potraviny. Samozřejmě. To je dneska aspekt. Speciálně to uvidíte třeba, když končí tržiště, tak tam uvidíte, když už pomalu se začínají prostě balit, že jo, ty trhovci, tak tam uvidíte prostě spousta lidí, kteří prostě se dívají do těch bedínek, kam oni odhodí prostě něco, co už není hezké, nebo neprodejné. A vybírají to. Některý trhovci dokonce ty věci dávají stranou pro někoho z těch, kteří tam přijdou, aby se nemuseli, jako aby to nemuseli vybírat vyloženě jako prostě z odpadků, že jo. Ale to je dneska běžná věc, prostě ty lidi si to potom musí starší, že jo, speciálně tady to okrájí, že jo, prostě to je jejich příjem vitamínů vůbec jako takovej, aby... No, to zoufalí. Je to zoufalí. Nejhorší na tom je, že kolikrát vidíte, jak třeba některý ty migranti se jim vyloženě chechtají z těch laviček, který obsadí, jo, a dívá se na ně. Já jsem toho byla svědkem několikrát, dokonce osobně. To je hrozný. Lidi, kteří celý život pracovali, tak vlastně tady skončili jak poslední nozáci a tady ty nelegálové si tam sedí, dostávají dávky a posmívají si a vlastně domorodců. No, protože oni, co se týče jídla, si vybírají, že? Oni přece nechtějí furt jenom ty lazáně a ty těstoviny, oni chtějí hamburgery, oni chtějí pizzu, oni chtějí prostě takový ty jídla, co oni vidí v těch filmech, že jo? No, protože oni vlastně, to nevím, jestli jsme se o tom někdy bavili, nebo jestli jsi to četla, nějaký diskuzi, ale to jsem pozorovala právě v televizi jeden pořád, které je, kde teda jako se chodí ptát, že jo, reportéři do ulic a vlastně tam z toho, z těch otázek, co oni dávali, tak vyšlo, že prostě ti, kteří chtěli jako pracovat, který přijeli pracovat, tak prostě nejvíc jako nejvíc chtěli dělat buď teda fotbalistu, ano, nebo chtěli dělat rapera, anebo ještě volejbalista taky, ano. To jsou tak ty tři nejvíc. Jako co umíš a to, jako no. já jsem dobrý na fotbal, já bych byl dobrý fotbalista, ano, to jsem zaregistrovala. No a podle tam toho se taky přece tak oblíkají, že jo, značkový, sportovní věci. Každý den čistý, jo. Nový. No. Ale tohle všechno je důsledek vlastně právě nelegálního obchodu s lidmi. No. Vlastně organizovaného zločinu. Protože neziskovky a vůbec nejenom neziskovky, ale prostě pašeráci lidí na to vydělávají strašné peníze. De facto ty lidi lákají k cestě do Evropy, protože z toho mají velké peníze. A tak, jako, jak jsme to sledovali, tak to bylo řízené až z míst nejvyšších séreš a podobně. To lidé, kteří to zafinancovali, to je vlastně tak něco strašného. Je to zničení Evropy. Bohužel, no, ty lidi, když se to tak vezmeme, ve velké většině jsou lidi, kteří prostě byli, kteří mají naivní představu, protože jim bylo něco slíbeno, že jo, že sem jedou prostě do ráje, kde na ně všichni čekají, kde oni si budou moct vybrat, jaký auto chtějí, kde dostanou byty, kde budou mít ženy. Tohle to všechno jim slibováno, speciálně, že jo, mladým mužům, který přicházejí. To jsou lidi, kteří většinou dokonce tam i ve svých zemích práci měli, jo. Který opustili tu práci a ten byt, kde v jejich standardu bydleli. Protože v těch v telenovelách vlastně to je ono, to je to, co máme my, že jo? A oni to teda jako tím pádem chtějí taky.
ano, je to tak. Bohužel, je to zoufalá situace, vylidňuje se Afrika, nebo ty vesnice, že jo, se vylidňují, tam de facto zůstávají staří lidé a nebo ženy, kterým, jak jsem se teď dočetla, tak migranti prý posílají miliony a miliony eur zpátky do Afriky a tam teda takhle jako podporují tady z těch příspěvků, co dostávají, tak podporují vlastně teda ty svoje rodiny v Africe. No, oni tam třeba také jedou na dovolenou. Jo. Ano, oni odtamtud utekli a jedou tam zpátky na dovolenou a pak se vracejí z malárií. Ano. No, bohužel teda nemoci, které přivážejí sebou, jsou velmi nebezpečné. Nejsou tady na ně lidé nastaveni protilátkami, takže já jsem, četli jsme tady o tom nějaké informace od doktora Holuba ze Semel, který na to upozorňoval, jaké nemoci sem přivážejí. Skutečně ta situace se velmi podceňuje. A v Itálii, jak jsem se dočetla, další nemoci, tak se tam skutečně vyskytují. No ano, když se vezmeme jenom minulý rok, to jsem prosím pěkně četla, nejenom, že jsem to slyšela nebo četla v novinách, ale to je publikovaný na stránkách Ministerstva zdravotnictví italského, jo. Vlastně Pátská nížina, že jo, byla zasažena minulý rok západonilskou horečkou. Potom oblast Terny a Říma, tam byla Chikungunya. A potom vlastně co se týče malárie, no tak to už je všude, že jo, podle toho, jak oni jezdí tam a zpátky, takže ta je všude prostě a teď jde o to, že jo, jestli teda to nezačne kosit. No, bylo tam vysvětleno potom teda samozřejmě, že jsou, že jo, potom různý kmeny, ty malárie, potom třeba co zemřela holčička malá, že jo, tak tam vysvětlovali právě, že to byl jako takový ten druh jako fulminantní, potom, jo, prostě to máte furt a právě hodně velký, dá se říct, ohnisko třeba meningokový meningitidy, to je v Toskánsku, ale už i teda jako samozřejmě případy jsou i jinde, že jo, ale je to právě dle studie, proto, že právě v tom Toskánsku je ta komunita těch, ty subsaharní, ano. Ta subsaharní komunita největší. Ano. A právě tím, jak oni jezdí, že jo, na tu dovolenou do toho subsaharního pásma meningokovýho, že jo, to se podívat může každý na mapy, to existuje, to dokonce vydalo tyhle ty mapy i Mezinárodní zdravotnická organizace. Ano, přesně tak. Takže tam je to přesně vidět, jo, to nejsou věci, které bych si vymyslela, ale opravdu jsem to nastudovávala si a podkládala vlastně z těch zdrojů. Takže prostě ty souvislosti tam jsou. TBC, to je dneska, dá se říct, hodně problémy, rozšířená, to je velký problém, protože když teda jako zjistíte, že prostě ve školce dítě je teda nějaký s meningokokem prostě, že jo, tak honem rychle se musí prostě udělat zkoušky nebo prostě někdo třeba ve okolí, jo, a zjistí se teda, že je to třeba to Bčko, to virový, no tak jako to se dá, že jo, nějakým způsobem teda zvládnout. Ovšem problém je, když už je to, že jo, to bakteriální, že jo, kde teda nastává velmi rychle sepse a tak dále. To zná to samý teda s tím TBC, že jo, kolik těch policistů, kteří pomáhali při tom vyloďování, bylo potom shledáno s pozitivní reakcí na test mantů. Takže to jsou lidi, kteří můžou kdykoliv prostě onemocnět. A ta léčba je nesmírně drahá. A hlavně se nikdy nevyléčí, protože TBC se jenom uspí, že jo. A jakmile někomu padne imunita, tak prostě vyleze. Jsou to, podle toho, co mi vyprávěl právě jeden policista, který vlastně
dostal nebo byl takhle nakažen při své práci, tak říkal, že to jsou prostě tak těžký léky a tolik léků, že to je prostě ekvivalentní jako, jako tak, jak se člověk u toho špatně cítí, ano. Jako chemoterapie. Hlavně je tam dlouhodobý pobyt v nemocnici na infekčním oddělení a potom vlastně nějakých dalších 9 měsíců prostě neustálý léčby, že jo. A pak dál a dál se musí samozřejmě chodit na kontroly. No a nějaká separace, nějaká karanténa, a jak jsou ti lidé, když přijeli, tak byli v karanténě? Nebyli v žádné karanténě, nic. Žádná karanténa není. Ty lidi přijdou, jak se stupují z těch stupínků, tak je tam stán, kde je prostě civilní obrana, kde jsou teda lékaři, a jak pro ně prochází prostě, takže se podívají na ní, jestli mají na sobě nějaký pupínky nebo něco. Jestli někde navezou červy, jo. No, pupínky a to většinou, že je svrap, co se jako vidí, že jo. A no, nebo v krku, že jo, jestli tam jsou nějaký změny. Když to není vidět jako pouhým okem, no tak jde dál a jasně. Nastupuje do autobusu a rozváží se po celé Itálii. Že jo? Mluvilo se dokonce, že se vyskytla i ebola. Víš o tom něco? Ebola ne. Tak, dobře. Takže to v Itálii. To byla fiková zpráva. No tak jako, hele. A nikdo, nikdy nevíš. Ne, jako tak byl nakažený ebolou jeden lékař, když byla prostě, když to vypuklo. Ano. A byl teda léčený, převežený, prostě převezený a léčený teda v té Itálii. Ano, takže to přežil. Přežil. Ale já bych ještě zmínila i docela, někdy jsou to kuriozní situace, kdy povolení k pobytu dostane člověk, který má docela zajímavé problémy. Moniko, ty jsi o tom psala v blogu. Řekni nám něco o tom. No jo, to byl ten poslední vlog, jsem opravdu nemohla jako si nechat pro sebe, protože to je tak strašně, no já jsem se tomu hrozně plně začala smát, úplně neskutečně. Samozřejmě, jo, po tom, co přijde ten smích, tak prostě přijde takový to zamýšlení, že to je vlastně něco tak strašného a že vůbec jako to může existovat, že jo. Když vlastně začíná to vlastně popisem, že jo, jak policajti vlastně honili tohodle toho jednoho žadatele o azyl, že jo, teda on ten azyl, že jo, dostal. Tak, protože samozřejmě něco provedl a on je teda jako zranil s tím, že oni, jelikož samozřejmě teda měli teda k němu jako nějaký ty papíry, protože dostal ten azyl, že jo, tak viděli prostě na tom v té své databázi, že ho dostal z důvodu jako zdravotních důvodů. No samozřejmě tam nastaly prostě perný teda hodiny, kdy teda jako samozřejmě měli strach, jestli tam není teda nějaká nákaza nebezpečná a tak dále, než teda se dohrabali prostě přes všechny ty jako byrokratické povolení a tak dále k té jeho zdravotní k tomu ty kartě, kde teda zjistili prostě jako, že dostal povolení k pobytu z důvodu teda meteorismu. Ano. Jo, tam přímo bylo napsaný meteorismus, plynatost, prostě evakuace plynů a tak dále, jo. No tak jako to člověku stojí opravdu jako chvíli se říká, no tak jako to jsme nevěděli teda, jako že se v Nigérii nemůže prodat. Ano, je to tak. To takhle řeknu, jo. A jo, jestli... protože jinak by přece nemohl v životě dostat a jo. Ano, na to, že... Na to, že prostě trpí meteorismem. Ano. Že pšouká. Neboli nadjímáním, no, tak jako opravdu to bylo... Jak je to možné, že ten doktor tohle to vůbec napsal? Jako, no, ale zase, bojí, nebo... ne, tak to jsme zase ale u toho, že to bylo, že jo, samozřejmě za bývalý vlády, ano. A tam se dělalo všechno proto, aby se vytvořili noví voliči. Ano, je to tak. A proto se hledali veškerý možný záminky, na tom dělali veškerý asociace různý, neziskovky, že jo, v tom je zapojený kostel, že jo, církev,
na tom vydělává. Ano, to jsem chtěla také zmínit. Ano, ano, na tom vydělává velice velký peníze církev, Červený kříž vlastně byla snad nejvíc profitová organizace v minulých letech, jo, podle daňového přiznání, a prostě veškerý tyhle ty lidi okolo, Víta, Čestníčkáři, prostě říkejme jim, jak chceme, všichni víme. Já bych řekla, že jsou to paraziti. No, tak a takže tam opravdu byla snaha za jakoukoliv cenu prostě je legalizovat, o tom, jak si vlastně začala v tom úvodu, že aby se z nelegálních udělali legální, a samozřejmě se jim vysvětlilo, koho mají volit, jo, to v Miláně třeba i v mešitě před administrativními volbami imám vysvětloval s jednou radní muslimkou, koho mají všichni volit, jo? Takže tam už se potom organizují v těch jejich kruzích různých, že jo? Tady jsem tenhle ten příklad, že jo? A pak jsou senegalský zase, že jo, třeba nějaký asociace nigerijský, tak tam mezi sebou taky mají vždycky někoho, kdo jim to pěkně vysvětlí, že jo, protože samozřejmě, jestliže má člověk ten pobyt, tak potom tak jako se může podílet na těch volbách, do těch v těch administrativních volbách. Že? Ano, to vlastně jako v komunální. Ano, v komunálních, a nemusí mít ani, že jo, vlastně ten ještě přiznanou, že jo, tu, jak se tomu říká, státní příslušnost. Ano, ano. Občanství. No, já myslím, že podobnost čistě náhodná s komunálními volbami, já totiž vidím, jak se sem navážejí právě lidé té tmavší pleti, a mám takové podezření, že i tady se hraje taková nečistá hra, protože u nás lidé z Evropské unie, tak je otázka, jestli mají teda už to občanství nebo ne někde, ale pokud tady budou mít přechodné bydliště, tak se mohou těch komunálních voleb účastnit. Takže asi je to úplně stejný scénář ve všech zemích. Asi ano. A ještě k tomu, k těm klerikálům. Matteo Salvini neuznává antipapeže Františka. Já jsem se dočetla, že pro něj je papež ještě stále Benedikt XVI, tedy Ratzinger, který byl de facto odejit z papežského stolce, proto aby uvolnil místo Bergogliovi. No ano, samozřejmě. A to si myslí spousta lidí, jak ateistů, nebo lidí, kteří teda nikdy jako tak nějak nepraktikovali, i když byli třeba pokřtěný, že jo. Ale nakonec je spousta i lidí, kteří opravdu jsou věřící a kteří se nechají ovlivnit, chodí do kostela. Takže je tam část, který mu věří, ale je tam část, který mu nevěří, dokonce i kněží. Jo? Ano, jestli tady kněží, je to taky. Jsou kněží, který prostě opravdu mu nemůžou přijít na jméno, samozřejmě. Nemůžou jako vyloženě vystoupit nějakým způsobem, jako, nebo někdo i třeba jako neřekne přímo, ale řekne třeba, že tu situaci vidí jinak a tak dále, ale znám jich hodně přímo osobně, jo, který jsou pro a který jsou proti. A tam vidíte i rozdíl, jo, že třeba ten, který je pro, tak místo, aby třeba peníze, které prostě tam by se měly dát dokupy na třeba opravu toho kostela, varhany a tak dále, aby se tam konaly koncerty jako dříve, kdy tam teda ty lidi chodili rádi, protože se poslechli hudbu, i lidi, kteří nechodili často, tak kvůli tomu si tam našli spíš jako cestu. Tak ty peníze, ten dotyčnej, který jde ve stopách učení, Bergogliova učení, rozdává prostě žebrajícím Rom,
mamkám s hromadou dětí u kostela a nechal prostě třeba dokonce v jednom kostele a to mluvím o místě, který velice dobře znám a znám i toho kněze a vím i přesně, o koho šlo, když teda byl zamítnut azyl pro několik migrantů z Afriky, kteří neměli nárok, kteří už prošli veškerým tím šetřením, tak on si je prostě vzal a nechal je spát normálně v místnosti, kam se chodili lidi modlit, tak tu uzavřel, jenom aby tam byli oni vyloženě na pomáhání ty nelegality, jo, o to jde. Tady nemluvíme tady o rase, nemluvíme tady o barvě pleti. Ale jsou zákony, vůbec které se musí tady vydržovat. Nemluvíme o tom, kdo odkud přichází. O to tady vůbec nejde. Mluvíme o legalitě. Prostě v zemi se musí dodržovat zákony a tady je jasné, že ty zákony se neporušují, že se porušují, že se prostě, že je tady dvojí metr na bílé a právě teda na ty příchozí. Bohužel, no už dneska tady, že jo, to je vyloženě obráceně, než by teda jako někdo chtěl říct, jo, ale už to opravdu jako ten Evropán, původní Evropán opravdu trpí neprávím, ano. Kdy teda jako je neustále třeba posouván dozadu v pořadníku, když se zapíše jako čekatel třeba na byty, že jo, na nájemní byty, na městský byty, tak v té Itálii speciálně, jelikož tam žije hodně třeba těch rodin, kteří pochází z těch jiných států, kde teda se děti rodí prostě jedno po druhým a každému z těch rodičů je úplně jedno, jestli to dítě bude mít boty a nebo ne, ne na rozdíl uživí. Od nás, tak tam prostě to takhle funguje běžně. Oni mají prostě přednost. Mají nějaké preference a dostanou ty byty dřív než vlastně Italové, kteří by je potřebovali, takže je, zase je to takové, je to kách prostě, původní obyvatelé Italové jsou vlastně upozaďováni. Určitě to tak je. A proto také Matteo Salvini, to měl jedno z hesel, bylo Italové především. Ano, prima gli italiani. Ale to by měli každý ve svý zemi udělat, jo? To je naprosto v pořádku. Ano. Tady tak. Jsme v Čechách, máme tady Česko, Moravu, Slezsko. A tito lidé, tito občané by měli samozřejmě být upřednostňováni po tom, co samozřejmě zbyde pro další, tak se může konat dobro, že? Ale jak sice člověk říká, vy se opakujete, nebo člověk jako lidi, který prostě hledají argumenty, nemůže je najít, jo, tak vy se opakujete, ale samozřejmě, jak my to všichni, kdo má teda třeba nemocní děti dlouhodobě, vypráví, prostě sbírají víčka jako na naše děti a jinde se prostě peníze rozhazujou. Přivážejí se sem třeba ze zahraničí nemocné děti, právě z nějakých takových chudých poměrů a tady se udělá velkorysá akce a prostě děti jsou v nemocnici, je o ně postaráno a lidé sbírají víčka. Oni teďka už teda na to ani nevykupují, takže už ani těma víčkama se nedá prostě pomáhat. To byl vyloženě příklad, který opravdu jako v těchto těch posledních letech byl markantní na to, aby se teda poukázal ten rozdíl. Ale jde o to, že ono se třeba i těm lidem jako pomoc samozřejmě může. Člověk neříká, že by nechtěl pomoct,
ale pomocme jim tam, ale ne tím, že jim budeme sypat prostě ty pytlery, že jim budeme schazovat a že tady máte a nejeste se, jako kdyby jsme prostě krmili nějaký morčátko, co máme doma nebo něco, jo. Prostě ty lidi potřebujou hold, jako si vytvořit priority, musí prostě tu evoluci si takový nějakým způsobem projít, že jako tam prostě ta evoluce ještě nenastala jako je naše, tak. Že jo? Protože my jsme, že jo, v jiných zemích, kde je větší zima, takže my bychom přežili, tak musíme zásobovat a tak dále. Oni ne, jsou ještě ty, kteří prostě sbírají, sběrači, že jo? Tam jako to podnebí je samozřejmě hraje velkou roli, ale prostě svět jde dál, evoluce jde dál, takže prostě musí se nějakým způsobem investovat do školství, musí se způsobem se investovat do toho, aby ty lidi si prostě ty peníze mohli vydělat, jo, dát jim ty možnosti teda si vydělat s tím, že samozřejmě potom to může být jako plnohodnotná pomoc dlouhodobá, která pomůže potom samozřejmě i rozvinout, že jo, ty populace, co se týče inteligence a jiných prostě priorit, jo, tam se jedná o priority. A můžeme jim pomoct, samozřejmě, proč bychom nepomohli, ale ne tím způsobem, jako se pomáhá do dneška. To byl takový to jenom prostě, že dává se peníze, které nikdo neví, kde končí a nakonec ty lidi tam jsou furt, že jo? Ano, je to tak. Stejně. Když oni mají svůj domov, zrovna tak jako ano, Italové. Itálie, tak. To je domov Italů. Oni jako jsou zvyklí na ty svoje podmínky, na ten svůj domov. Ano. Prostě z radika, jak se říká, z radikáre, ne? Jako vytrhnout z kořenů. Ano, přesně tak, ano, jsou vytrhnout. A hlavně ta země potřebuje ty lidi, aby oni prostě tam změnili nebo zvýšili, že jo, zlepšili tu ekonomiku té země. Vůbec ta evoluce mohla proběhnout vůbec. Tak ty země potřebují tyhle ty mladí lidi, který prostě odtamtud odchází. Teď to říkají neustále, že jo, lidi, který teda do toho mají co říkat, že jo, v Nigérii to řekl třeba prezident, že jo, a tak dále. Jo, a říkal, to jsou lidi, kteří k vám jdou, to nejsou lidi, kteří utíkají před od Boko Harama, jo. Mm-hmm. To jsou lidi, kteří přichází z jihu, kde prostě tu práci mají. No. Akorát, že tam přijde někdo prostě a naslibuje jim hory doly, jo, a oni jdou prostě. Ano, je to tak tady, když byla válka, tak také lidé neutíkali, ale šli bojovat proti nepříteli a neutekli někam. A podívej se na Sýrii, tam Bašar Asad volá vlastně lidi zpátky, aby se vrátili, aby šli budovat Sýrii, protože ta je velice zničená. A takže proč by měli být? Tady je to pohodlné pro ně peníze, ale jako ta vlast, ten domov a tak dále měl by být zakotven. Ovšem, tam je zase jiná otázka, tam je otázka šíření náboženství. Asi. Takže no, takhle. My máme pomalinku jednu hodinu první už vlastně naplněnou, takže si dáme teďka takovou přestávku a pak budeme pokračovat. Já tady mám ještě připravené jedno takové docela důležité téma, nicméně určitě budete mít, vážení a milí posluchači, možnost v druhé polovině pořadu zavolat a zeptat se Moniky na to, co vás zajímá. Určitě vám ráda odpovím. Takže teď si dáme přestávku a po čtvrt hodince se zase sejdeme tady všichni společně dohromady. Tak ještě jednou krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítáme vás u druhé části pořadu s Monikou Pilony, Češkou žijící v Itálii, která poskytuje, řekla bych, vůbec nejrelevantnější informace na blogu iDnes. A já jí moc děkuju za tu její aktivitu, za to, že je taková vlastenka jak v Itálii, tak i tady. To je opravdu obdivuhodné. Takže Moniko, skládám ti poklonu. Ježiš, to děkuju, já to takhle cítím, takže pro mě to není nic předstíraného, hraného, ale mám dítě, že jo, velkýho ano. kluka a jako myslím na to, jaký život ho čeká, že jo. Řekně nám něco o svých osobních zkušenostech právě s tou migrací, která tam je. Jak máš nějaké osobní zkušenosti? Setkala jsi se někdy s nějakým negativním přístupem nebo
Zažila se někdy něco? Tak úplně jako bych začala věcí, která vlastně je dneska součástí dne každého Itala anebo člověka žijícího v Itálii. Setkají se s tím i turisti, že prakticky veškeré supermarkety mají u vchodu minimálně jednoho migranta, který čeká, že teda člověk mu dá to euro, který strčí do vozejku. Někteří teda dělají, jakože pomůžou prostě vyložit ten nákup do toho auta, vezmou ten vozík zpátky a zůstane jim to euro. Někteří se nesnaží ani jako pomáhat s tím nákupem, který teda já bych jim nesvěřila, ani kdybych prostě neřeknu co, ale to je věc, se kterou se opravdu dneska setkává každý. A teď je, o co jde? Jde o to, že jakmile vlastně vy řeknete ne, tak často se můžete setkat s nevolí. A starý lidi mají strach. Jsou to křehké bytosti a mají strach říct ne. Takže už i z těch jejich prostředků, které většinou nejsou nejvyšší, teda pro jistotu, aby měli klid a aby prostě se jim něco nestalo, jim radši to euro nechají. To je prostě první aspekt, se kterým se prostě setká každý. Když se bavím s prodavači obchodů, kam chodím, tak mi řeknou, že prostě na konci dne chodí proměnit ty mince za papírové peníze a většinou to je prostě 70 až 80 euro nezdaněných euro za den, které prakticky nevydělá ani dělník v metalurgický továrně v Mestre třeba. Jo? Takhle. Takže to je tenhle ten první aspekt. Další aspekt je ten, že jsou tací, kteří chodí vyloženě po ulicích s ušmudlanou kšiltovkou a žebrají. Strčí vám tu kšiltovku pod nos a prostě oni vyžadují. Tam už to není ani prosím, jako, nebo něco takového. Oni vyžadují prostě. Jako koukej na něco, jo? Jako dej mi euro. Jo, třeba, nebo něco. Jo, takže tam prostě se často stane, že když už dlouho nic nedostali, takže jsou nervózní a zrovna se namanete vy, že teda prostě i nedáte a dostanete třeba tou kšiltovkou do ramenu, jako se stalo mně. Jo? Takže začne ta agresivita vlastně. No, jako víte co, ono, tyhle ty lidi si řeknete panečku, ty si přijdou na peníze, mají vlastně bydlení, že jo, mají stravu, mají ty nabitý mobily, že jo, stát jim dával i cigarety, že jo, takže teď můžeme říct o tom, že na tom vydělává i stát a tak dále, ale já ty lidi často vidím na automatech. Jasně. Jo, já je často vidím na automatech, takže vidíte vlastně sami, že prostě to není vyloženě, že by prostě měli hlad. Jasně, oni to klidně vrazí do hazardu. Je to v podstatě hazard, ano, který provozují. Jo, takže tohle to je prostě, a tohle to je vyloženě takový všeobecný aspekt, se kterým se opravdu setká každý, kdo prostě tam bydlí, tak to vidíte a stane se vám to, že jo. A vidíte to prostě. Potom další... dá se říct, velice nepříjemný situace ve vlaku, kdy teda přijdají hromada prostě, rozvalí se, že jo, nohy nahoru a halo, velká muzika a prostě my jsme tady a nikdo jiný. Takže tam jako prostě normální člověk mizí,
Samozřejmě. Protože vy nevíte, jestli jsou, protože oni samozřejmě jak obchodují s drogami, skoro všichni, a to řeknu normálně, skoro všichni, to klidně si dovolím říct, protože to je jako daný, to je oficiální věc, jako z těchto těch, jak se takhle chovají, jo, tak vy nevíte, jestli prostě buď nejsou pod napilým stavu, nebo jestli něco v sobě mají, protože potom samozřejmě čteme každý den, že jo, o agresích v dopravních prostředcích a nejenom tam. Takže vlastně špína, že jo, vy si bojíte sednout v tom vlaku, že jo, protože samozřejmě vidíte to prostě, že to je strašně špinavý, teď jako lidi kolikrát dostali ivši, že jo, a tak dále, prostě to jsou takový, a teď mluvím furt jako o těch nejmenších jako problémech, jo, no, jako to prostě se potom dá a teď se to stupňuje, jo, takže to jsou věci, které prostě vy vidíte, se kterýma se setkáte. Teď jde o to, abyste se neobjevili na špatný čas, na špatném místě. Ano. Já se vyhýbám veškerým kontaktům. Tam, kde žiji, tam, kudy chodím, tak vím, kudy chodím. A musím říct, že v mém okolí již bylo velice nepříjemných případů, kdy teda buď byli starý lidi, na který oni si troufnou bez debat, prostě zmláceni, až prostě vyloženě třeba, že měli i něco zlomeného, nebo potom samozřejmě násilnosti. Psala jsem speciálně, to bych ráda zopakovala, to se stalo 5 kilometrů od mého domova, kdy teda mladá žena sportovala, že jo, každý den chodila běhat ve své vesnici, která čítá asi 1300-1350 obyvatel a asi 900 migrantů, protože bohužel hned na to městečko je vlastně napojená bývalá vojenská základna. A oni prostě, ta je, říkám bývalá, takže je upravená samozřejmě na to, aby teda tam bylo nějaké to přijímací středisko, kde oni mají, že jo, přes den normálně volný pohyb, kamkoliv můžou jít, kde teda tyhle ten zase Nigeriec teda tu ženu chytil a chtěl jí znásilnit, a který se teda úplně jako ze všech teda náhodou se jí prostě náhodou dokázala teda utíct, ale my všichni to tvrdíme, jako protože spousta lidí tu paní zná, z doslechu víme, že po těch 2 letech, co se to stalo, tak ještě není vůbec ani psychicky v pořádku, asi nikdy nebude. Protože mám strach, že jo, když se něco někde, nějaký stín myhne nebo něco. Trauma. No samozřejmě, protože oni napadají totiž tím způsobem, že začnou dávat pěstí do obliče, aby člověka omráčili. Jo, to je všude, jak se čte po těch druhých napadení, tak je to furt tímhletím stylem, to je jejich styl. Takže oni začnou mlátit do obliče, až teda člověk padne omráčený a oni si s tím člověkem dělají pro tom, co chtějí, že jo. Takže když on prostě jí udeřil do té hlavy, do toho obličeje, tak ona uklouzla, takže to jí asi, že nedostala teda úplně jako celou tu ránu, že ten úder, spadla. No a on jenom prostě, jak se jí rval pod triko, tak jí zlomil několik žeber, že jo. S tím, že ona prostě v posledním vlastně půdu sebezáchovy, dá se říct, jelikož na rozdíl třeba od mnohých z nás, třeba jako na rozdíl ode mě, měla krásný, dlouhý, udělaný nechty, takže mu rozdrásala do krve tvář. A to jí teda jako ten moment prostě toho překvapení a té jeho bolesti jí teda dalo možnost, aby teda s těma zlomenýma žebrama prostě vylezla spoza toho křoví a dostalo se jí teda pomoci projíždějícího auta, jo.
To by bylo velké štěstí. No a v nemocnici samozřejmě otřes mozku, že jo, a spousta podlitin a tak dále, ale ta psychika, ta prostě... To zůstane. Jak je to s nošením zbraní? Já jsem se dočetla, že v noci snad jako se i dá ta zbraň použít, v případě, že jste napaden přes den, ne, ale to bylo takové nařízení, to bylo zhruba asi rok a půl, nebo rok, co jsem to četla. Ano, no, protože samozřejmě těch případů, kdy se delinkventi vloupali do obydlí lidí a napadli teda, jo, a tak toho se, to se velice rozšířilo v té době, kdy začala tato migrační krize, když to řekneme takhle. Ale samozřejmě nejsou to teda jenom tyhle ty migranti, který chodí, ale jsou tam teda i jako různý druhy Rómů. Ano, to tak, jsem se chtěla zeptat. Ano. Ale třeba i Albánci, Rumuni, no ale samozřejmě i Tunisani, že jo, jako Severoafričani, jako prostě, když budu mluvit o těchto těch o těch migrantech, samozřejmě se to děje, protože to nám zase hned někdo řekne, že to dělají i Evropani. Ano, dělají to i Evropani, ale to neznamená, že by prostě se měla zvýšit statistika těchto činů tím, že nám to sem přijde dělat zbytek celého světa. Protože zase tím, jak oni jsou zvyklí na jiný maníry, a jo, tak zase ty agrese jsou trošku jiný, někdy jsou i horší, člověk si to ani nemůže představit a je spousta, bylo spousta nevinných lidí, kteří se prostě ve svém domově bránili odsouzený na obrovský neskutečný astronomický částky, kterýma měli vlastně který měli dát rodinám delinkventa, který přišel krást a možná i zabíjet do jejich vlastního domova. A proto samozřejmě Liga začala bojovat i na půdě parlamentu a chtěla teda, aby se prostě tato legitimní obrana povolila, ano, tak, ano, aby prostě ty lidi se mohli bránit a kdyby náhodou se stalo, že prostě ten druhej to nepřežije nebo bude nějak ošklivě zraněn, ten agresor, tak aby prostě nebyli souzeni a nemuseli platit prostě rodině nějakých třeba 300 tisíc eur, jo, který ta rodina v životě prostě nemůže zaplatit, že jo, přijdou o všechno a tak dále. Jo, takže tam byla prostě udělaná velká akce s tím, že samozřejmě ta bývalá vláda nakonec, že to byly obstrukce, cokoliv, prostě Liga chtěla, aby prostě se o tom mluvilo a legalizovalo se to, nebo to prošlo prostě, no tak to bylo všechno vždycky špatně, že jo. Ta falešná korektnost. No, přesně tak. Tak aspoň po tom, co těch případů opravdu strašně moc narostlo, teda řekli, že v noci, když teda na něj nevidíme, a trefíme se mu někam, jo, a nebo se mu prostě, nebo stane, nebo se mu něco stane, takže máme na to právo a že to je prostě naše obrana. Kdežto za bílého světla, jo, když se vám stane prostě, že se vám někdo vloupe oknem prostě a je 7 hodin ráno, tak vy mu, to vypadá jako, kdybyste mu měla prostě, protože se k němu máme jako chovat jinak, to znamená, to je to samé, jako kdybyste prostě řekli, jo, dobrý den, pane zloději, co si dáte k snídani, víte, a vy mě chcete okrát, nebo mě chcete i zabít, jo, a vyberte si, tady máte, že jo, jo, prostě to je vyloženě něco tak absurdního, jakože, že to prostě jako hlava nebere, no, takže zase, jo, ta legitimizovaná obrana, legitimní obrana, to je furt stále jeden z bodů, který prostě určitě bude se s tím něco muset udělat. Ale určitě, no. Ale já ještě jsem chtěla, tady Martin mě upozorňuje a pozve posluchače, aby zavolali. Martinku?
Tak ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Můžete volat na telefon 731 908 213. Tento pořad se vysílá ze studia Kladno, takže prosím, nevolejte do studia Beta. A telefon ještě jednou 731 908 213 a telefon je zapnutý, takže když budete mít nějaký dotaz nebo námitku, že ti migranti jsou hodní a že nic nedělají, tak můžete zavolat. Tak dobře, Martina, děkujeme ti za anonci, telefonování. A já jsem se ještě, Moniko, chtěla zeptat ty instituce, které vlastně se chovaly tím způsobem vlastně jako proti svým občanům, de facto jim škodili svým přístupem, tak tam jsou stále pořád stejní lidé. A to ta nová vláda bude mít velice těžké v podstatě ty lidi vyměnit anebo si vyžádat nějakou jejich lojalitu nebo nějakým způsobem prostě si to zajistit, aby se to nedělo v těch starých kolejích. No tak určitě tím, že jsou teda ministerstva daný, rozdělený podle dohody, vládní dohody, nový vlády, tak každý to ministerstvo musí nějakým způsobem to zajistit nějakou vyšší kontrolu těch institucí. Takže máme tady telefon. Tak, Martin. Hezký večer, slyšíme se. Ano, slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, kdo pak nám volá? Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech, od Pardubic. Chtěl bych, nejdřív pozdravím obě dámy. Děkujeme. Chtěl bych se zeptat, paní říkala, že legální nebo ilegální migrace je špatná, což je samozřejmě špatná, ale že nelegální ne. Chci se zeptat, co když se z ty nelegální udělá legální. No. Kdo to vlastně zařizuje? Jsou to nějaké neziskovky, nebo kdo určí, jestli je to legální migrant nebo nelegální? A potom bych se ještě chtěl zeptat, pan Salvini, někde jsem četl, že pan Salvini sice nechce žádný migranty, což je v pořádku v Itálii, ale že mu nevadí, když se přerozdělují do jiných evropských zemí. A to se mi jako moc nelíbí. Proč neřekne, že teda migranti v Evropě nemají, jako jej nemají vlastně, bych řekl, z Afriky a z Asie tak nějak co dělat, je to jiná kultura. Ano, pomožme jim, ale jejich místě, bydliště, a ne, aby tady dělali to, co třeba paní říkala, že jo, předtím. Ano. Takže asi takovýhle dvě otázky, děkuju a jdu poslouchat. My také děkujeme a jedna otázka je přesně to, co jsem se chtěla Moniky zeptat, takže poslouchejte. Tak já taky děkuji, to jsou velice důležité otázky. Co se týče teda toho, kdo vyhodnocuje, jestli migrant je legální nebo ilegální, jsou ustanovené výbory, který musí samozřejmě, není to jednoduchá záležitost, protože samozřejmě oni přichází bez jakýchkoliv dokladů, oni řeknou nějaký jméno, ne všichni chtějí dávat otisky prstů, takže tam je ten zdlouhavý proces dokazování toho, kdo vlastně jsou, který teda vlastně počíná s tím, že jsou tam, je tam série vlastně spolupracovníků z těch různých zemí, kteří teda poslouchají, aby podle teda té mluvy a dialektu prostě tak nějakým způsobem řekli, hele, tenhle ten je tamhle odtamtud a začne se to prostě nějakým způsobem dál odvíjet. Samozřejmě mluvili jsme o tom předtím, že za bývalé vlády byla snaha opravdu jako co nejvíc těch lidí přijmout a zlegalizovat. Zrovna minulý týden byl v Itálii na ministerstvu vnitra právě libýský vicepremiér u Salviniho a tam Salvini mluvil právě o tom, že se proti němu strhla mediální kampaň a sluníčkářů, já to řeknu takhle, protože chci být slušná,
A jenom proto, že požádal komise, aby dodržovali striktně zákon, že ten, kdo není uprchlíkem z války a žádá o humanitární podporu anebo pomoc, že se to musí udělovat ve velice zvláštních případech, jenomže v Itálii vlastně za tými bývalý vlády ty zvláštní případy přesáhly 40%. Takže samozřejmě se na tom pracuje, aby dokonce po tom článku, co jsem teda naposled publikovala, jak jsme se tam bavili teda o tom zajímavým důvodu zdravotním, teda, tak jako se bude samozřejmě i ten, kdo to má přezkoumávat. Takže snaha samozřejmě vracet zpátky, deportovat přímo do místa původu, to je primární projekt. Co se týče toho, co bylo řečeno, co řekl na tom summitu premiér Conte, co se týče přerozdělování, jak to takhle vlastně vyznělo, tak víte co, ono je to trošku jinak, dá se říct. Protože tím, jak jsme to vlastně dokázali s Maltou, jo, že jsme jim vnutili jednu loď, tak potom ta Malta se mobilizovala a okamžitě zavřela veškerý přístavy. To samé je namířeno ne proti Evropě celý, jaký takový, ale je to namířený proti Německu a je to namířený proti Francii. Speciálně Macron, který insultoval, dehonestoval Itálii, novou italskou vládu a Salviniho, když teda zavřel přístavy neziskovkám, tak právě tam mu bylo připomenuto, že za bývalý vlády se dohodlo v roce 2015, že Francie přijme více než 9 tisíc migrantů v rámci kvót. To znamená, že tam ještě zbývá vlastně těch 9 tisíc, který by si měla, za který se zavázala právě vzít Francie. A zase je tam ten tah, když teda se to těmhletěm hlavním aktérům, že jo, co se týče Německa a Francie, začne nutit, tak oni začnou prostě taky se stavět na zadní a začnou spíše kolaborovat a spolupracovat, teda chci říct, na projektu, aby se postavili ty přijímací nebo kontrolní střediska na území Afriky v různých státech a aby pomáhali kontrastovat tuto imigraci. A to se musí dělat nejenom v Libii, ale i v zemích, odkud oni už utíkají, aby postupně prostě se ta imigrace mohla vůbec zastavit a kdyby se stalo, že opravdu někdo s rodinou utíká z nějaký války, tak to v žádném případě člověk nemůže takového člověka nepřijmout, protože takovej člověk na to má samozřejmě právo, ale když někdo utíká z války, tak utíká z opravdové války a utíká rodina a ne jenom svalnatí bojeschopní muži, který prostě jsou evidentně organizovaný. Takže nebojte, opravdu bych to neřešila. Dokonce osobně Salvini, Liga, řekli, že V4 je budoucností Evropy. A oni si tu svoji budoucnost určitě kazit nebudou. Je tady plán, tak jako s tou Maltou, ať se postaví na zadní, ať zavřou taky svoje brány té imigraci a ať pomáhají deportovat a tady prostě ta nelegální imigrace nesmí vůbec existovat. No a k tomu je potřeba ještě, aby ta vláda tady u nás byla taková, aby měla ten zájem. A jaká bude vláda a jak to tady bude vypadat, je o voličích. Takže my musíme volit stejně tak, jako volili v Itálii, to znamená pro národní strany,
které by tady mohly něco udělat, je potřeba dát na stranu takovéto čecháčkovství různých lídrů údajně, teda v uvozovkách, kteří se snaží o něco a ve finále de facto zhatí výsledek nebo pozici straně, která by mohla něco dělat. A ta strana je vlastně o tady ty hlasy ošizená a ty hlasy jdou těm, kteří si je vůbec nezaslouží. Já bych byl konkrétní a řekl bych, že je potřeba volit SPD a podporovat SPD. Tak, tak jsem to myslela. Takže ty jsi tam měl ještě nějaký hovor, nebo? Nám tady volal pán, ale já jsem to nechal, aby paní Pivony mohla domluvit a měla myšlenku, aby mohla dokončit. Takže já bych poprosil posluchače, aby zavolal znovu. Moniko, já si pamatuju, když jsem byla v Itálii ještě teda za minulého režimu, že jsem tam viděla na parkovištích Mercedesy, které byly plné cikánů. Vždycky to parkoviště se teda zaplnilo, ono to tam bylo třeba měsíc, pak zase migrovali někam jinam. To byli legální migranti. Jak to vypadá v teďka, taky se to tam vyskytuje. My máme hovor, tak až potom. Tak, hezký večer, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu, zvlášť Moniku Pilony, protože vážím její práce. Ano. A chtěl bych se jí zeptat na jednu věc. Já jsem viděl taky kratoučký video, kde byli správci nějakých imigrantských ubytoven z Itálii a ty říkali, že jak berou, já nevím, jestli je to v současné době ještě pravda, že berou ty migranti 35 eur na den, tak oni říkali, že ty peníze jdou jako jim, oni jim za to kupují stravu, dávají ubytování a tak dále a de facto těm migrantům dávají nějakých 5 eur na den. Ale de facto oni vybírají ty peníze a koupí za to za 10 eur, koupí někde v Lidlu nebo v nějakém obchoděku, v supermarketu, koupí to jídlo a ty peníze jdou pro ně. Takže oni mají zájem, aby bylo těch migrantů co nejvíc a mohli z toho takhle profitovat. Jestli to tam takhle v té Itálii skutečně takhle je. A pak jsem se chtěl ještě zeptat, S tou nemocností, jak si Monika Poloni představuje, že by to ještě tak mohli držet pod pokličkou, protože asi, já nevím, myslím, že v roce 2010 jsem četl nějaký článek z oblasti střední Afriky, kde prostě ty státy jako Nigérie a tak dál jsou promoření tím AIDSem až 60%. A jestli si všímáte, tak když se teď, jak začala ta migrantská vlna, tak se úplně přestalo mluvit o AIDS. A mě to úplně děsí v tom okamžiku, kdy ty migranti sem plujou, samozřejmě na AIDS nejsou testovaný nikdo a úplně v pohodě se pohybujou, znásilňujou a tak dál, tak se chci zeptat, jak to vidí ona, jo? Děkuju moc krát za odpověď. Děkuji za zajímavé otázky. Co se týče těch neziskovek, který teda, ta informace je správná, co se týče těch 35 euro na den, ano, skutečně na jednoho dospělého migranta je vyčleněno 35 euro na den. Z toho samozřejmě, jestliže doteďka měli to řízení tý vlastně toho příjmu, jo, různé neziskovky, tak oni skutečně ty peníze si vybírali a ten migrant dostával kapesné s tím, že samozřejmě se mluví vždycky jenom o biznesu a opravdu se snažili prostě co nejvýhodnějc ve velkým nakoupit, aby co nejméně utratili. Jo, ona ty těstoviny stojí málo. Italové ty jako mají
to první jídlo, to těstoviny jsou první jídlo, tak jako je levnější, než udělat kvalitní polívku v Čechách. Oni to mají vlastně jo, místo polívky. Prostě to oni to mají místo polívky. Ale tak je to dobrý zase, že jo. Ale tak to bych odbočila. Takže opravdu ten biznis tam je. Taky jsem viděla spousta reportáží i tam, kam třeba sám Mateo kolikrát dorazil a prostě s televizním štábem. A jako minimální ale opravdu minimální teda vývar, když to tak řeknu, na jednom migrantovi za den je těch 8 euro. Jo, takže si vemte, že máte prostě, čím víc jich máte, tím víc opravdu dostáváte. A ano, souhlasím, je to pravda, ten zájem o to, aby jich bylo co nejvíc u těchto těch lidí, kteří na tom vydělávají, opravdu je. Co se týče AIDSu, potvrzuji, ano, hodně lidí z těchto těch, kteří přijeli, jsou nakažení AIDS, nebo HIV, teda mají. A mám teda to potvrzený i od jedné známé lékařky, kterou znám tady v severní Itálii, která mi řekla, že je to opravdu hrozné, ale že i hodně těch rodiček ze střední Afriky mají ten AIDS. Můžu se zeptat, oni s tím AIDSem se můžou pohybovat normálně mezi lidmi, nebo je tam nějaká něco takového, prostě nějaký dohled zvýšený nad nimi, nebo... To se neví, že? To se neví, protože oni samozřejmě, ano, jako ten HIV většinou, že jo, potom, když už to potom přestoupí do toho AIDSu, že jo, když už teda jsou ty známky, znaky a tak dále, jo, ale nikdo neví prostě na pohled, když to nepropukne úplně, když je tam teda jenom třeba, někdo může být třeba jenom nosit, že jo, hodně dlouho, než to u něj propukne, jako jsou mezi nima, je mezi nima velký procento, neřeknu, jaký číslo, protože to nemám podložený, ale od různých lékařů, s kterými jsme o tom mluvili, prostě ano, opravdu mají tyto nemoci. Jedna z nejčastějších nemocí, která je vlastně jako u nás rýma, je taky syfilis. Ano, o tom se také psalo. Syfilis taky je jedna z velice nebezpečných nemocí, které přivážejí, ale v té Africe v určitých lokalitách byla 80% zamořenost právě AIDSem a malých dětí, že jo, právě ty rodičky, de facto ty děti se rodily tady už s tou nemocí. Takže není to nic radostného. Proto říkám vždycky, že si neumím představit, že bych se někdy musela bránit, protože první věc je ta, že bych se bála toho člověka zranit, aby jsem se něčím nenakazila. Samozřejmě už konec konců i ta hygiena u těch košíků, když jdete někam do nějakého toho supermarketu, nevíte kdo co, je to tam opravdu vyhrocené. A bojím se, aby to tady u nás nebylo samozřejmě taky, protože... Tak, Martine. Takže já jsem se právě ještě chtěla zeptat na ty cikány, jestli tam takhle migrují po těch různých parkovištích, jestli se to tam ještě vyskytuje a jaké jsou eventuálně vztahy mezi migranty a tady tou etnikou. No, tak co se týče teda v Itálii, na rozdíl teda od naší republiky, tak tam jsou dokonce i tábory, hodně nelegálních táborů, některý dokonce legalizovaný, který teda se postupně dávají pryč a prostě ještě to existuje. Ano. Takže děkujeme, my máme telefon. Takže já zvednu telefon, slyšíme se, Svobodné rádio. Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj Pepičku. Zdravím do studia. Ahoj. Taky zdravím. Pán mi vzal tu otázku z začátku, já jsem se zeptal taky na tu, kdyby co se stane z té nelegální, legální, ale to už jste mi vysvětlili, tak se chci zeptat, jaký pohled mají Italové na Rusko.
jestli to je něco podobného jako u nás, že to považují za největší hrozbu. Tak to je dobrá otázka, tatíčku. Budu poslouchat. Ano, poslouchej. No, tak jako ono se na tohle to nedá odpovědět jednoznačně, že jo, protože v Itálii se to přetřásá trošku jinak, nicméně teda hodně lidí se naváží, co chce prostě najít nějaký ty mouchy na třeba na Salvínim, že jo, tak se naváží do něj, protože on byl už několikrát, že jo, v Moskvě, aby teda potom, co byly udělený to embargo, že jo, ty sankce, tak aby se snažil prostě domluvit, protože že jo, ta Itálie do toho Ruska dovážela spousta ovoce, že jo, a spousta lidí zkrachovalo, rodin prostě, který přišli o práci, o obživu, a takže jako tam, co se týče obchodních styků, jako třeba zrovna z té ligy, jako tam ta snaha je, a od začátku tohohle toho, kdy to bylo teda, ty sankce, ty byly udělané, tak prostě liga říká, aby ty sankce prostě se zrušily. Fakto, protože na někteří starší lidé, že jo, kteří teda měli svý nějaký ještě třeba tatínky, který byli bojovat v Rusku, tak ty mají na to taky svůj názor, že jo? Tak jako, co slýchali, tak no, je to takový trošku asi jiný než tady, kdy se to prostě škatulkuje, že kdo teda řekne, že Rusko je dobrý, takže je prostě tajný agent Putinův, agent z Kremlu, že jo. No, to stejný jako v Itálii třeba neví většina lidí vůbec o tom, že existuje nějaký Barnevernet, jo. Takže tam se to jako ještě pořádně neprobíralo, ale taky začíná se prostě už informovat, protože jsou tam teda nějaký náznaky, že teda by se to mělo jako dít, co se týče těch krádeží dětí i v té Itálii, ale doteďka opravdu lidi vůbec skoro nevědí vůbec, o co se jedná. Jo. Mm. Takže tam ty témata byly asi ty vyloženě, které byly na očích. To vlastně bylo téma Istanbulské úmluvy. A to je velice nebezpečné, protože pod takovým tím rádoby pláštíkem ochrany žen a proti domácímu násilí, tak v dalších částech se to rozvíjí a je to opravdu velice nebezpečné. Nahrává to tomu kradení dětí. Ano. Takže to, nevím, jestli to Itálie, jako socialisti, jestli to podepsali, bývalá vláda, nebo ne, to opravdu nevím. To asi bude možná téma další. Určitě se o tom budete bavit a nakonec i Tomio Okamura to také probíral a byl proti tomu, aby se to podepisovalo. Přistupovalo teda na tu dohodu, protože to napomáhá vlastně takové likvidaci takové té Evropy normálnosti, ale bohužel u nás ty tendence tady jsou tak Prák, Pride a podobně. Máme telefon. Hezký večer, kdo pak nám volá? Dobrý večer, tady posluchačka Věra. Dobrý večer. Velice zdravím vás do studia, obě ženy. Děkuji. A Moniku Pilony zvlášť. Díky. Já vás vlastně, my jsme se jednou viděli v Praze, yeah. Tak já si jenom připojím, yeah. Že mám ten 1,50 m drzavé vlasy, yes, a hůl. Yeah. Ano, ano. Jenom tak, jako úplně bokem. Už vím přesně, o koho se jedná. No a já se jenom chci zeptat velice krátce, 3 otázky. Jak vidíte, jestli opravdu budou ti migranti navraceni do svých zemí? Zdá se vám to opravdu realizovatelný? Jsou na to nějaký opravdu jako... prostě, jak se to bude realizovat? Pak se chci zeptat ještě jednu věc, jestli Liga Severu, když jsou volby, protože já tu mám zkušenost, že teda docela je problém, když SPD jakoby potřebuje na jaksi lidi na kandidátky, tak jestli máte podobný problém jako my, že se lidi třeba jakoby nechají nejdřív, že jo, a pak třeba z toho stouhnou a tak dále, takže docela se to jakoby uměňuje.
a ti, co to mají teda se sumarizovat, z toho nadšení nejsou, pochopitelně. A poslední ještě jsem měla jednu otázku a teď jsem ji zapomněla. To nevadí. Já si myslím, že tyhle ty otázky byly velice trefné, na ty jsme ještě neodpovídali vůbec, takže já bych na ně odpověděla. Tak děkuji moc krát, budu poslouchat. Naschledanou, děkujeme. Velice zdravím, těšilo mě opravdu, že jsme se znovu slyšeli. Dobře. Děkuji, naschledanou. Takže co se týče navracování, v současný, je to všechno v záležitosti smluv, mezinárodních smluv. To znamená, že v současné době má Itálie smlouvu s Tunisem, kdy může letecky navrátit 80 Tunisanů týdně. Například. Teďkon byly velice slibný v minulém týdnu byly velice slibný rozhovory i se libyjskou stranou. Samozřejmě víme všichni, že v té Libyi to není takový jednoznačný, že jo, ale jsou tam dobrý, dá se říct, je to na dobrý cestě, o tom, o čem jsem mluvila teda. Oni chtěli nějak víc peněz, že měli problém s kapacitou. No, protože oni mají to embargo, právě o tom to ne, že jo. Oni mají embargo na zbraně a na všechno, kdežto teda pašeráci, těm je nějaký embargo úplně jedno, že jo, takže ty se zbrojejí, jak chtějí, kdežto ty složky veřejné, které mají potírat vlastně to pašeráctví, že jo, tak ty na to nemají prostě. Mm-hmm. Tam záleží i na velikosti lodi. No ano, přesně tak. Je trochu větší, tak jako tak to už nelze. To právě zrovna byl případ, že dvou člunů, který teda jsou v Janově, který teda Salvini chce prostě navrátit tý Líby, protože jsou asi o kousek větší, než mají být, než teda bylo jako nařízený, jo. No a to je jedna věc. Už od začátku, vlastně během měsíce, kdy teda jako funguje nová vláda a ministerstvo vnitra v čele se Salvínem, bylo posláno domů několik desítek, pro začátek několik desítek dokonce krimigrantů, jako těch, který teda prokázali prostě činnost teda nějakého toho fundamentalismu, nebo prostě udělali nějaký kriminální činy a tak dále, jo. Takže minulý týden jich bylo navráceno několik, ten týden předtím taky, takže to už jako prostě se aktualizuje. A řeší se to. Řeší se to. A budou se samozřejmě dělat další smlouvy, další cesty přímo do Afriky, dohody, aby prostě teda ta spolupráce nějakým způsobem prostě fungovala na tom navracení, že jo, do té rodné vlasti. Já si myslím, že každá vláda by měla být ráda, že se jí vrátí inženýři. No samozřejmě, teď to je bohatství, že jo, země, budoucnost země. No a co se týče teda těch kandidátek, ne, tak jako v tom jsem teda neviděla problém v Itálii, co se týče Ligy teda. Jo, tam opravdu je velké zapojení teda do tohoto, přímo teda před těma volbama do těch kandidátek, jako těch lidí je dost, je fakt zase to, že Liga prostě přece jenom už nějakou dobu dlouhou funguje. Takže přece jenom... To bylo v tom globálu, to byly parlamentní volby a teďka je důležité, aby vlastně ta Lega pronikla i teda do toho komunálu. No teď tam je hodně, jo. My máme spousta starostů, čím dál tím víc starostů, čím dál tím v tom komunálu, jako je hodně jako měst a městeček, kde teda jsou zástupci Ligy, jo, takže jako to už se děje delší dobu a kor teda teďko samozřejmě, ano, to byl boom, prostě, jo, to opravdu, dokonce máme i regionální prezidenty, že jo. Jo, máme vlastně ve Friuli, že jo, Veneto, máme zajištěný u Lombardii, v Ligurii je zase náš vlastně spojenec
Sportsa Italia, protože na vlastně úrovni regionální spolupracujeme. A tak dále, a tak dále, jo, prostě dokonce i v Toskánsku, že jo, se říká Rudý Toskánsko, že jo, tam samý, že jo, levice prostě a komunismus prostě to tam velí a dokonce i tam už máme starosty, máme tam hodně zástupců na úřadech, takže opravdu nejenom teda tím, že jsme se prosadili na tom jihu díky tomu, že teda vlastně bráníme to, aby prostě mohli ty zemědělci prodávat ty svoje výrobky nebo výpěstky, že jo, protože tam se nejedná jenom o zemědělce, ale třeba i o manufakturu, že jo. Jo, tak o rybářství a tak dále, takže jako tam ten jich opravdu na to slyšel, protože do té doby nikdo se o tohle to nestaral. Takže jako ty, no ale co se týkalo teda ty otázky, na ty kandidátky jako problémy nemáme. To je výborný. To je totiž velice důležitý, protože právě v těch regionech, jo, tam proudí spousta peněz, je to stejné jak tady a je potřeba, aby se s nima řádně hospodařilo a podporovaly se právě ty činnosti podnikatelské a podobně, že ty lidé žijí v tom regionu. Takže asi takhle. Já jsem se ještě chtěla zeptat, Hnutí pěti hvězd si získávalo vlastně voliče. Voliče, tady nám to trošku zlobí, získávalo si voliče tím, že jim slibovali takový ten nepodmíněný příjem. Mm-hmm. Přesně tak. Jak to vypadá s nepodmíněným příjmem? No, tak to je právě ta forma toho doslova vzatýho populismu, že jo? Víte, co jako v zemi, kde je, jak už jsem řekla, přibližně 40% mladická nezaměstnanost. V jižních teritoriích, oblastech, na Sicílii, v Kalábrii je to dokonce až 60-65% a i teda velice vysoká, že jo, zde nezaměstnanost jako taková, tak se to poslouchá velice dobře, že? A lidi teda jako samozřejmě na to skočili, nicméně je jasné, že něco takového se nedá slíbit tak, když na to nejsou peníze, ale i kdyby se udělali projekty a tak dále a ty peníze se na to našly, nejsou na to nástroje, jak to vypočítat, jo? Protože v Itálii třeba nemáme legalizovaný nejnižší plat, nejnižší příjem a to je jedna z aspektů, která je důležitá na to, aby se vůbec mohlo něco takového nějakým způsobem počítat. Každopádně i to bylo samozřejmě hned po volbách řečeno, ale ne před volbami, po volbách. Takže já při Itálii, aby měla minimální mzdu stanovenou, aby se tam... Jako něco se tam, něco, no tak samozřejmě něco v tom směru, nějaký ty podpory nebo něco takového se samozřejmě asi zřejmě zřídí, ale opravdu to nebude hned, protože nejdřív se opravdu musí nějakým způsobem udělat teda na to ty podmínky. Ano. No, je to dobře nastartované. A já, jak jsem říkala při Itálii, opravdu to, aby ukázala Evropské unii, že to jde jinak a aby se i Itálie pozvedla, protože bylo to opravdu strašné, bylo to šílené, když jsem viděla, že peníze nejsou na kulturu, na nic. Zažila jsem, nebo ne zažila, viděla jsem v La Scale, že tam doslova umělci brečeli, když zpívali Nabucco, tu árii známou, tak to je v podstatě hymna Itálie druhá, že? Takže plakali s tím, že ta situace právě v kultuře je plně zoufalá. Mm-hmm.
Takže přeji Itálii, my už budeme končit, protože nám na nás čeká tady ještě další pořad a proto vážení a milí posluchači už nevolejte, my přetahujeme a já doufám, že Monika, že u nás není naposledy, že určitě přijede a bylo to s ní velice dneska milá, já jsem moc ráda, že jsem ji poznala a doufám, že i s vámi bylo, že vám bylo s námi dobře, protože je to opravdu je to ženská, která ví, o čem mluví a je to vlastenka. Tak Moniko, děkuji a předávám ti slovo. Já velice děkuji za tato povzbuzující a pěkná slova, která mě hřejí. Chtěla bych, jelikož spousta lidí mi volá a píše, upozornit, že na facebookový profilu Matteo Salvini / sympatizanti z Čech, Moravy, Slezska a Slovenska. Jsme udělali stránku, je to teprve něco málo přes týden, takže to samozřejmě brousí a je to takový fanklub, kde teda je možno se dozvědět teda něco víc o činnosti a o věcech, které se týkají okolo ligy Matteo Salviniho a Itálie. S tím, že vlastně dneska vyšla poslední zpráva, nebo poslední novinka, že poslední teda loď, která naložila migranty v Líbii, tak dokonce tam měli problémy ta posádka, protože se stal vlastně pirátský akt, dá se říct, několika migrantů, který prostě tu posádku jakoby vyhrožovali jim smrtí, jestliže je neodvezou do Itálie, takže prostě postupně vychází na povrch vlastně veškerý ty kategorie, které se sem hrnou, takže to je jenom prostě pro připomnět, co jsem zapomněla říct. Tak to byla aktualita ještě nakonec a já se teda vážení milí posluchači loučím se s vámi a předáváme program dalšímu studiu Martinku. Hezký večer, vážení přátelé, a zachovejte nám přízeň. Takže naschledanou a dobrou noc. Naslyšenou. Naslyšenou.